tady Shadow CZ, Adam Prom, City a možná tady někdo je na serveru. Jsme server 3. Server 3. Pomoc! A vidíte, že tady mám kamarádku, co je Ebinka. A prosím, nekřič. A dneska hrajem Prom, City. Ona je Ebinka. Za to nemůžem. A já jsem Shadow CZ a jsme na server 3. Bez urážky. A... Oh my god, já jsem tady bochla do policisty, já vám... Ebinko, pojď za mnou. Já jsem asi dopila sám. Tak lidi, počkejte, někdo zvoní. Tak prosím, počkejte. Já jsem dostala od Rysy Shadow horečku. Díka. Já jsem Magic. Kde to je? Hustý. Jako že nic nestalo, ne? Jako že nic nestalo? Jako že nic? Co je? Ty má zase záchvat, že? To moje kamarádka měla ještě větší záchvat než ty, jo? Nechci. Takže lidi, teď jsem hráta, doufám, teď mám kazu. Takže já si pořídím menší kraxnu. Počkej. Oh yeah. Kde by si letadlo ani vrtulník? Please. Ječku, co děláš? Koukej. Ne, ale počkej. Koukni, jak tam jsi. Co? Jaká jsi, já normálně na tom sedím. To už se říkají lidi, buďi. Počkej, ještě jedno to ukaž, že jsem to moc neviděla. Počkej, já jsem to moc neviděla, co ještě koukat. Nedělej ty zvuky, že je to na YouTube. Kde to po mě chceš? Stoj. No to bylo. Please, stoj. No, já se to nemůžu být tak pomalá. A počkej, ukaž mi to ještě. Jak tam krutí. No. Jsem tady kouzeč. Můžeš mě střelit. Kde jsi? Ahoj. Čum, co umím? Kdo jsem? Lidi, já teď si něco vezmu, co je... Co je velmi... diskrét. Doufám, že Jaroslav bude na videu. Počkej, kopí se, jaká bude krásná. A samozřejmě počkej, bude hrát kritiku. Takže počkej, já ti chci ukázat moji krásnou káru. Jo, já si nejdu koupit. Já mám prachy, já nemám money, jestli jdu za reklamu. No mám 202 000. Já jsem se spavl a měl jsem to. Hacker. Shadow je hacker. To jde vidět, že Shadow je hacker. On má zajímavé povolání. Poprdelo, na. Kde pak seš? Ty seš tam na... Lidi? Sejdeme se na ploše, jo? Kámo, já tady... Nedělej ty zvuky. Já jsem se obugla ve strome, víš? Bugi. Dobře, s tím motocyklem neumím. What? To je někdo. To má jen někdo jiný. Já jsem vyletěla z toho, až jsem udělala butterflip a dopadla jsem na kolečka. Daný prostě nebrzký tady. Nebo! Respektativně, jo? Mami, ticho, já natáčím video. Jo, tak ticho. Tady čum. Vidíš mě? Vidíš mě? Jo. Sleď dolů. Takže se nechá něco ukázat.
Díváš se? Já dívám. Dělej, dívej se. Já už dívám, počkej. Dívej se. Aha, to bylo kousek vedle. Au. Ne, pomoc. To bylo, no. Kde to seš? A já natočím i pro Jaroslava kritiku a já ho mám rád, jak se dívá na ty moje videíka, takže a má velmi dobré skiny a je velmi dobrý. Vážím si to, že Jaroslave koukáš na moje videa, opravdu vždyť já tě vidím. Omg, já to podrou všechno, omohl se, já mám rýmo. Kde jsi? Já tě tady nikdy nevidím nahoře. Kde jsi? Ale tady! Jsi? Já se tam! Jdem do města. Ok, jdem do města. Já nemůžu zabačit dát nic. Ok, máme. Tady jsou tři mosty, že? Jo, jdeme na most. Já jdu na ten, jaký je to za to. Já jdu na kraji mapy. Kde to bys tam, kde má ten most, tam bys dál? Tam? Co říkám, na kraji mapy? To je moje krabička, to je nebo tvoje? To je moje. To je. O, dneska jsme zdubili lidi perníčky. Perníčky a Udry si to vypadá, ale Udry si to zapadlo hrozně. Jo, já neumím zdobit. Jo, dobře. Ty už tam jsi? No. Já už tady jsem na tom. Už ne? Jo, jsem tam. Je, už ne. Ty jsi patří. Ale budu tam zase za chvilku. Ne. Jo, už tam jsem. What? Ty jsi patří tou texturou. Já jsem úplně někde jinde, víš? Aha. Já přeletím tam. Takže sedíme se tady a chci vám ukázat můj nejlepší párku na celém světě. Víš, že já tam ještě nejsem a tebe nevidí? Tady jsem, u té bariéry, tam. Jo, počkej, Míša, jinak. Wow, já nechci skončit. Já nechci skončit v nějaké vodě. Ufí. Já skončím ve vodě. Ty píšel tam na tom zeleném. Píš na to zelené. Takže se ti vidím, jak se tam ten nějak rychle letíš. Tam vidím tam toho babička, jak se tak trápí. Pojď! Tam na ty dravě! Pojď! Na druhé, dívej se na to. Jezemem! Kde je tyče lidi? Odej se, já vám ukážu můj nejlepší parku na celé světě. Nejlepší! Takže, jdem sem dolů. Skočíme. Potom ještě jednou vyskočíme. Prosím. No. Ty se uřela. To já jsem lidi nebyl, teď tak, ale tady ještě bude. Já jsem vyškoval. Kou prdele. Taky jsi spadla. Já jsem tu, já jsem tady. Respawn! Ty máš letadlo? Jde se na benzínce, jo? Benzínku, jo? Ok. Benzín. Uvidíš něco velkého. Benzín. Tady někdo má samé letadla! Ty jsou velmi populární, víš? Takže na benzínce. I believe I'm going to fly! Nepíští. Ty ještě tam leď. Prosím. Uiii. Leď tam. Dobré. To tady čekám na něco. Pojď taky. Pojď, to vidíš, že mám tu káru zaparkovanou. Yes. Ahoj. Jo, počkej tam chvilku. What the fuck? Ahoj. Máš smůlu.
Ale Shadow, hezky se buguješ. Chceš mě zabít? What the fuck? Lidi! Já zase dostal k tetru. Já jsem udělal 4 krát butterfly a dopala jsem zase na kolečka. Jdeme zpátky. Já si beru letadlo od Indiana Jones. No, jsem můžu nainstalovat Ops. Co? Jsem můžu nainstalovat Mopsíky. Critical Ops. Mopsíky jsem můžu nainstalovat. No, my jsme chtěli rád Critical Ops, ale to nejde právě. Setkáme se ve věznici. Já jsem byl asi druhou benzínku. Ne, tak u... na farmě. Dobře, já jdu tady po spátku. Já jsem v půlku. Čím jdu tady po spátku? A já jsem nad tebou někde! Můžeš mě pozorovat, já tady jdu po spátku. Jo, já tě vidím! Tady už... Tak a teď si dobu udělá. Počkej! Ne, počkej, já chci za tebou! Stoj, stoj! Oh, vidím tě, skoč. I believe I got the fly. Wow. Wee. Jsi Indiana Jones. Juhu. Pojď, vem si káru. Ne, já chci nasednout k tobě. Tak pojď, zkus. Tak pojď, jedem. Jeď. Počkej.